Zdar, já jsem Petr Cívka ze streamu, Cíval z Movie Zone, Curvekillers, tisíc věcí, co mě serou. Dostal jsem tady nádherný úkol zhodnotit 5 klipů. Doufám, že na ně budu hrozně milý a že budou báječný, protože mám dneska opravdu úžasnou náladu, tak doufám, že mě to poznese. Moje krvní skupina to úplně není, ani tou hudbou, vlastně možná ani tím klipem, ale budete to prostřihovat, ne? Jo, můžeme. No teda hudba to do mě teda nahustila tvrdě, jako tady tenhle styl od bubnů až po zpěv teda úplně není moje šále kávy. A ten klip teda mi lehce ze začátku hnul žaludkem, ale pak jsem si teda rychle zvykl. Přišlo mi to teda trošku monotónní, no. Jak ne ani tak tou hudbou, která asi prostě je takhle postavená, ale spíš tím klipem, že si myslím, že když už si chlapci zjevně s tím hráli, tak tam mohli vymyslet trošku víc než tu jednu místnost, ve které se točíme a furt ty stejné motivy a ornamenty, ale jako hezký zpomalovačky, hezký švenky, hezká výprava, že to dělali šikovní lidi, ale tak kreativita, kromě nějakých jako variací na sol, nebo co jsem tam viděl, nebo nějaký satanistický momenty, tak nic dalšího jsem tam úplně nějaký další plán neobjevil, takže asi bych je nechal přepsat scénář. Asi by mi přišlo lepší tam nějaký dějový oblouk trošku, no, než jenom, že přeskočíme z modrý do červený a furt se točíme na těch samých nějakých prvcích a předmětech. Samozřejmě hezká krev. Myslím si, že když by si natočil nějaký nízkorozpočtový horor, tak budou chlapci vidět jak na to. Ale když bych si to vypnul v půlce, tak mi přijde, že vlastně o nic nepřicházím. To mě na tom trošku mrzí. Asi bych to vypnul v půlce, no, kdyby jsi mě tady nenoučil pohrušku na síli. Starý dobrý házení vlasama, to už jsem pár let neviděl. No, na to, že to je asi nějaká jako ne úplně super profi banda, mi to tak přišlo. Nějaký bych to typu nějaký takový tancovačkový hard rock. Tak se musím přiznat, že píseň mě teda samozřejmě nějak jako nezaujala. Není to ani můj směr, ani styl, ani si myslím, že tam je nějaká velká hudební sofistikovanost, ale ten klip, jak mě teda ze začátku děsil, tak právě tou ambicí, tak si myslím, že ta ambice nakonec byla docela naplněná, že to bylo jednak jako úsměvný a jednak vlastně něčím inspirativní, že někdo o tom přemýšlel. To jsem jako, mě vlastně mile překvapilo, že to opravdu je gradovaný, je to ta struktura toho scénáře, je nějak jako chytře vymyšlená, že to mění ty různé akty a něčím to vrcholí, jsou tam nějaký docela úsměvný twisty a samozřejmě to má takovou nějakou ne amatérskou, ale jakoby lehce naivní podání, který tomu samozřejmě ubližuje, protože kdyby, vlastně si dokážu představit, že za 100 milionů dolarů, kdyby to dostal, nebo za 10 milionů dolarů, kdyby to dostal nějaký klipař a mohl tam udělat takovýto atmo jako Zloba a Sněhurka a Popelka, takže by to vlastně klidně mohlo fungovat tak, jak je to napsané, no. Akorát by tam byly víc cool nějaký bitky, ale to je v tom nějakým lehce naivním rukodělným kontextu mi to vlastně přišlo solidní, no. Že teda čekl těžké, když jsem tam viděl tu Sněhurku, tak jsem se teda čekal větší trapas a docela jsem se bál, ale v klidu. Vlastně bych chlapce pochválil. Teda samozřejmě ten, nevím, no, tak ten styl a outfit bych asi tam volil jiný pro třeba pro zpěváka, ale to je prostě jiný žánr, je to jiný žánr.
hezký. Rozhodně to jde nalinkovat do facebookové skupiny Píča, který se účastnil. Přišlo mi to fakt dobrý. A co ti myslíš, že teda tu holku nemá a má jenom mobil? Takže si jenom představuje? Asi jo, to jsem na něj působila. Jo, tak. Virtuální vztah. Virtuální láska, no tak na to, že to byla kritika v sociálních sítích, tak to mi vlastně vyznělo docela pozitivně. Moc se mi to líbilo po výtvarné stránce. Sice jednoduchý, ale myslím, že to plně funguje. Super popkulturní reference. Jediné, co bych tam malinko vytkl, asi ještě ty nějaký ty výjevy, které se tam opakujou, byť asi zamýšleně. To bych klidně dal nějaký nový, aby to nevypadalo, že se to opakuje, ale úplně super. Jak se jmenuje ta kapela? Parketový lev, tak to si pustím. Zní to jako nějaká slovenská vypsá fixa nebo něco takového, takže rozhodně si myslím, že ten klip plní svoji roli perfektně a úplná pohoda. Co by mě zajímalo, jak se to vyrábí dneska v té digitální době, tady ty animované věci. Takže za mě úplně v klidu. No, dneska to zdramatizovali. Lepší, než kdyby tam chodili nějaký živý děvčata. Ty vole, to je fakt moc. Do prdele. Ty kámo. Tak to je rozhodně jeden z vrcholných momentů, co jsem viděl, ty vole. Ty krávo. Do prdele. Ty vole. Čekej, nech to. Ty krávo. Boskovice, vole. Western tam Boskovice. Kolik to kurva stálo, ty vole? On je hrozně šikovný, takže se radě točí. Jo. To je jako už docela velký klipek. Hele, no jako líbilo se mi to. Musím se přiznat, že teda mi tam přišel občas dost nevyužitý potenciál, že ty production values jsou super. Vypadá to vlastně westernově tak správně uhozeně, že přesně bych si tam nějaký monkey business představoval, že je to prostě profi klip. Přišlo mi, že to nemá úplně ten rytmus, jaký bys to zasloužil, protože ten song se mi vlastně líbil docela dost, na to, že tomhle styl hudby neposlouchám. A nějaký ty pasáže, kdy to graduje nebo eskaluje do něčeho, tak mi přišlo, že nekoresponduje s tím, jak je to střížený. Jestli kdybych byl režisér, tak to nechám přestříhat. Ale ty výjevy, některé byly fakt jako hezký. Sergio Leone approves this message v Boskovicích. A teda ten nápad s tím kytaristou na té operáce, to mě teda, to mi v hlavě zůstane, to teda by si měl Quentin Tarantino do svého nespoutaného Django 2 rozhodně vypůjčit, protože to přišlo teda fakt funny a ještě jak to bylo na tu španělku, tak mě to teda jako hodně pobavilo a solidní. A kolik to má vyústej tyhle věci? To je asi 3100, co jsem. To mi tam přijde nejsmutnější, že vlastně vždycky vidím ty klipy, že mají šílenou práci a pak to má teda 3100 views. Je to takový, že nevím, bych se s tím asi tak patlal, až kdyby to udělal 100 000 lidí třeba. Ale tak si to jsou srdcaři. Ale jako funguje to úplně v klidu, no. Tak lehce, zase lehce naivní. Je vidět, že to není úplně profi, že to není dotažený tam v té atmosféře a hlavně některé pasáže jsou nekorespondují úplně s tou hudbou, což mi přijde hrozná škoda, že tam třeba během té bitky bych si dokázal představit, že to fakt stříhají nějaký kingsmanovsky nebo prostě víc na hudbu. Tam bych asi to vrátil, ale jinak jsem solidní, pobavil jsem se. Yeah.
No, čekaj, ukaž mi, kdo to točil. Já bych jsem to zapomněl. Tam dolů. Jo, Oliver Bouchard. Že tam, to, tam dělali nějaký moji známý, jenom tak co, co vím, jako je to známých jména. Je to super, je to skvělý klip k songu, který si pak myslím, že by měl být jako v top 3 letošních songů, úplně bez deban, když se tam objevou nějaký, nevím, co tam byl, nějaký Kapitán Demo a takové věci, ze kterých mi naskakuje husí kůže. V negativním slova smyslu, tak v tomhle mi naskakuje husí kůže, v pozitivním slova smyslu. Bert & Friends poslouchám vlastně těch pár songů, co jsou docela velkým a tenhle je prostě úplně nejlepší. Klip je skvěle vymyšlený, super udělaný, vtipný, hlavně úplně dokonale konvenuje tomu Bertovi a jeho partě, protože je tam přesně ta hravost a taková liričnost a úsměvnost a dětská rozvernost a přitom taková vlastně sofistikovanost. Kolikrát hrozně by mě zajímalo, jak se to točilo, chtěl bych vidět, jak se to točí, protože samozřejmě tam přijde vtipný, jak tam podle mě, jestli správně v těch záběrech poznám, kdy tam vůbec není a kdy tam naopak je propojený třikrát, což samozřejmě vzhledem tomu, jako on má fyziognomii, vlastně jde těžko jinak udělat, ale přijde mi to tak povedený. A nejvtipnější na tom je, že stejně mi přijde, že když ten song poslouchám, protože ho mám, poslouchám ho fakt tak třikrát denně, ho mám nejhranější na Spotify už asi poslední měsíc nebo dva, tak stejně bych tomu dal prostě úplně jiný klip, když bych to měl dělat já, protože bych tam narval takový ten totální patos. Dal bych tam nějaký prostě Coldplay v plný O2 aréně a chtěl bych v té největší harmonii, aby tam takhle prostě byl v tom fraku a za ním lítali ty konfety a všichni byli úplně v hajzlu. Takže ještě bych to, já bych to dal jinak, to je takový moc subtilní, ale to je to právě, proto je to dobrý, že je to taky neprvoplánový a že je to umělec, je to velký umělec, jednou bude slavný, nebo už možná je. A to má taky nějaký směšný views, ne? Zajít s tím nahoru. Jo, už to nenahoru, už to nenahoru, už se toho někdo chyt. Ale nedávno jsem se díval v lednu, měl tam asi 30 tisíc a říkal jsem si, že ty lidi jsou fakt buranský hovada, ať už jdou do prdele, protože vidíš kus umění a nemůžeš furt poslouchat jenom ty odrhovačky. Musíš se i prostě rozněžnit zevnitř. No byl jsem mile překvapený, vlastně jsem ani nevěděl, že vzniká tolik zajímavých věcí v těch třeba trošku polních podmínkách. Samozřejmě vím, že ty kapely si s tím hodně vyhrávají, že se snažejí, dávají do toho srdíčko, dávají do toho možná víc peněz, než by si to kolikrát zasloužilo. Tady to dnešní menu mě vlastně potěšilo, pobavilo, mělo to vzestupnou tendenci. A přitom ani ten první klip bych jako nějak nevyhejtil, přišel mi vlastně docela takový zajímavě udělaný, takový bych řekl pro mě průměrný, ale dokážu si představit, že ta cílovka, takový ty drsňáci, který mají rádi tu krev a nějaký fatální výjevy, takže že je to inspiroval, takže ani proti tomu nebudu nějak brojit. Pohádka byla taková usměvná, ale vlastně přišla mi taky sofistikovanější, než bych čekal. Animovaný klip úplně bez problémů, tam si vzpomněl na různý mňágy a animovaný klipy, který jsem si žděl za mladá, když startovalo Očko, nebo co to bylo, Noc s andělem a Bořek Slezáček. Nám to promítal všechno a říkal, jak je to báječný. Já jsem si to nahrával na VHSky, protože jsem se bál, že ty klipy už nikdy v životě neuvidím, tak myslím si, že tohle k tomu úplně zapadlo. No a Kobojka klidu, samozřejmě, že bych si úplně dokázal představit, že ty šikovní lidé dostanou 100 mega a najednou z toho bude nějaká hodný, zlý a český v lokální variaci, tak to si úplně představit nedokážu, přece jenom tam to je potřeba ještě přitvrdit, ale v rámci podmínek a nějakých možností a nějakých limitů mi to přišlo taky jako jednorázové pobavení úplně bez problému a samozřejmě Bert & Friends, ten klip je, jak už jsem řekl, nevystihuje pro mě úplně přesně tu náladu toho songu, ale vystihuje mě přesně naturel
té kapely a je to úžasná práce, která vlastně člověka zahalí takovým pozitivním, že bych se na to koukal zrovna do zemdlení, to ne, ale už asi počtvrté jsem to viděl. Radši si pouštím jenom audio verzi, ale na rozdíl třeba od Melange, od Izomandiase, ale i tak si myslím, že je to fakt jiný level, než to, co třeba zrovna vydávám na cenách Anděl obvykle nebo jiných obskurních angetách. Takže dík za pozvání, bylo to báječný, doufám, že se všichni čumíte na klipy a že se máte dobře.